the crew hit the road on a mission to slip free brew and go fuzzy flounder fishing. Cages on the hi-fi and the keg was bottomless. Until we brought Skip-opotamus and Daddy gonna get some probably underage and dumb. And everybody knows that the daddy eats his young. Lupus in the lavatory making a big stink. Mason up the toilet seat and pooping in the sink. MSG's tanked up and whizzing in a cup. Waiting for a sprinkle genie to come and drink it up. Cause I'm the one bottle Willie with the 12-horse ale. After that I get silly like soupy sales. Now it's midnight and I'm completely boofy blitz. A 6 of Schlitz and the Juber Manischewitz with my beer tin and glasses. I'm ready to biddy battle. I'm hungry like the wolf, but I'll end up tending cattle. Cause you're pretty when I'm drunk. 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 And I'm pretty fucking drunk. Here. Jen pojďte, je otevřený. Dobrý večer, Marie Julio. Jo, počkej, musím ti něco říct. A ještě Taky počkej na Esmeraldu. Nedvěděla jsem se Pojď, Marie Julio. prosím. Jenom bych ráda viděla Ivana. Už musím jít. Tati, nenechaj mě samotného. Synu, ještě ti musím ti něco dát něco věna krabička. Hlavně můj otec, než zemřel. Nikomu ji nedávej. A až budeš umírat, dej to svému synu. Když budu mít dceru. Myslím, že ty asi žádný dítě mít nebudeš. Myslíš, jsem hodný? Ale ne, jsem nemyslela. Vždyť jsem ti musel vždycky zavazovat kamičky já. Tati. Dávej na sebe pozor. Krematorium Strašnice, vaše smrt, naše radost. Vyčkejte prosím na klientské centrum. Jste v pořadí. No, dobrý den. Mně zemřel táta. Já bych ho potřeboval odvízt. Upřímnou, no víte co, adresa? Jo, Hercova 362, Praha 10, Petrovice. Chcete krátkou rakev Jo. nebo dlouhou, ta je ale s příplatkem? No, menší. Možná, pokud nějaký levnější byste tam měli, tak bylo lepší. Dobře, Jo? Díky. Naschle. Naschledanou. Hovado. agentka Loli, prosím. Tady Šáša. Loli. Konečně. Našel jsem to. Mé náušnice. Ne, už vím, kdo jí má. Kdo ji ukradl? Ty byl
Ne, vím, kdo má tu skřínku. A ty mi ji pomůžeš získat. Čau, krasavče, nechtěl bys někam zajít? Vlastně? Dobrý den, tak co to bude? Myslela bych si k sem. Budeš nějak rychle, ne? Za koktel, ty rychle. Já si dám mojito. Ale no tak, jestli něco tvrdšího. Dej tam něco tvrdšího. Na zdraví. Nemáš náhodou doma nějakou skřínku? Jo. Mám ji doma. A dal bys mi, Pro tebe to když mi dáš tu skřínku, tak já ti dám ještě majonez. tak pojď. Tamhle začnu. Jdeme na vlak.
Dělej. Já nemůžu najít. To si děláš srandu, ne? Já se nemám. Dej nám tu skřínku. Já ji nemám. Tak cítni. Čau, chlape? Ty jsi taky ztratil domov, nebo co? No já. Ale já tě chápu. Hele, zatopíme si, ať si zaplní. Jde na ulici aspoň. Ale já. Ale já tě chápu, taky jsem to zažil, myslím. Hej, kde jsi to vzal? To je moje skřínka. Není, já jsem to našel, víš, já si nějaký zatopím. Dej mi to. Ne. Hej, dej mi to. Halo? Čau, jsi sám? No, jasně. Tak OK. A kde zase seš? Detail, cítím chybu v Matrixu. Cože, Tetrisu? To je hovadina. Jsem před chvíli pařil na mobilu. Ty pako, jsem v nebezpečí. No.
jsem si všiml. Tady nějaký růžový hovere. 3:15 u kontejneru. Jo, dobře, ale ráno nebo odpoledne? A u modrýho nebo u žlutýho? Odpoledne a u žlutýho, jasný? Teď je 3:09, takže tam buď přesně. Jo, už se těším, takže už... Dobrý den, pane Blonde. Položte sluchátko a dejte ruce za hlavu. Nio, to je... Dej nám skříňku, nebo dělej pápa. Co udělala? Normálně. Pojď už, je 3:16 a dnes být u kontejneru. Tak jsme tu, co teď? Teď si dáme trbeť. Mimochodem, jmenuji se Trbety. Tak to jsem si všimnul. Já jsem Nio. Jo, já vím. Hele, já chráním skříňku ve skutečném světě, ale... Tak snad tohle je skutečný svět, ne? Ne, není. Je to moc složité a ty bys to nepochopil, takže ti to vysvětlím někdy jindy. Prostě chráním tuhle skříňku jako ty a ještě jsem se nesetkala s tak pitomým ochráncem. To je dík. Vím, kde je ukrytý klíč. Fakt? Tak pojď, doufám, že tu skříňku máš pořád u sebe. Jo, mám ji tady. Super, máš nějaký nářadíčko? A jaký? No, trybitky, lopaty, pistolky. A jako na co ty lopaty? Uvidíš. Sejdeme se za 4 hodiny, jo? Já seženu pistolky a trybitky a ty seženeš lopatky. Dobře.
sledují nás. Jak to víš? Já se cítím. Myslím, že to bude zakopaný někde tady. Vytáhni ty lopaty. Ty děláš srandu, ne? No tak já nemám žádný lopaty na mě, no. Jsem šel do papírnictví a koupil to, no. No, musíme se s tím nějak poradit. Radši? No. Takže ještě nevím číst. Dej to sem. Je to nádherné zvíře, až je to skoro k nevíře. Má to asi 4 nohy, ale nemá to žádné rohy. Co to asi může být? Už se musím vypomít. Už jsem opět zde. A skončil jsem kde? Jo, popisuju kočku. Pro tuhle trapnou rýmovačku. Ještě malá nápověda. Mňau, mňau to dělá. A není to pes. Takže mi do prdele vlez. Poznámka autora. Odpověď napiš do prázdné kolonky na kryptu textu. Co to sakra může být? Mňau, mňau, jsem už někde slyšel. Pes dělá had, kráva dělá mé. Koza dělá mé, kráva dělá bů. Aha, díky. A to ještě nic neumím. Počkej, jak je ta písnička? Takový to krávy, krávy, jak si vlastně povídáte krávy, krávy, jakou máte řeč? Bubu, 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 bubu. Bubu, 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 bubu. Bubu, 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 bubu. Bubu, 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 bubu. Kočky, kočky, jak si vlastně povídáte kočky, kočky, jakou máte řeč? Mňau, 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 mňau. Je to kočka! Já viděla, že nejsi tak hloupý, jak vypadáš. Máš pero? Ne. Nemám to čem napsat. Napadá ti něco? To je váj. Teda. Ne?
Kluci vzhůru, nebo nás rozmočíme zaživa. Máš nějaký plán? Nedávej jim tu skřínku. No, co si to tam šuškáte? Co je šušky, to je čerty, nebo jak to bylo v té pohádce? Až řeknu teď, poběžíme nahoru, jasně? Jo. Teď! Ale my jsme chtěli jen skřínku. Je to nějaké divně mokré. Jo, dosáhli tě. Je to vážný? No, asi zemřeš, je to dost mokrý. Ryby ty. Potřebuji ti něco důležitého říct. Drž klapačku a nemelme do toho. Ryby ty. No, To musím říct. tak dělej. Já tě miluju. Nejsem v žluci, abys to věděla. No, máš blbý. Já jsem totiž lesba. Ne! Zapni! Už nechci žít. Netrapči. Ježiš, sorry, jsem zapomněla, že umíráš. Počkej. Já žiju. Jo. Hele, pojď, otevříme tu skřínku. Už mě to nebaví. Ale nemáme tušku. Sadím se, že tihle agenti u sebe pořád nosej tušku, aby mohli podepisovat smlouvy o nájemných vraždách. Tak dělej, chcete za hadě přijít taklou. Zemřu to. To je hustý. To je jenom šmoula. Cože, vidíte takovou blbost? No dovol. Promiň, no. Je to skvělý. Nevíš, kdybych chtěl získat takovouhle hloupost? Třeba je to klaun a má takový věci rád? Asi jo. Chtěla bych tě seznámit s mojí přítelkyní. No tak, hlavu vzhůru. Máš skvělou hračku, s kterou si můžeš hrát? Ryby ty. Ano. Učíš mě abecedové zvuky zvířátek. Dobře. Right about now, the Funk Soul Brother. Check it out now, the Funk Soul Brother. Right about now, the Funk Soul Brother. Check it out now, the Funk Soul Brother. Right about now, the Funk Soul Brother. Check it out now, the Funk Soul Brother. Right about now, the Funk
Funk Soul Brother. Check it out now. The Funk Soul Brother. Right about now. The Funk Soul Brother. Check it out now. The Funk Soul Brother. Right about now. The Funk Soul Brother. Right about now.